spolu už nás nikdo nehledá, jenom láska ti otvírá můj svět. Když mě zachráníš, až tě poznám víš, když tě objímám, nejsi sám. Ahoj, moje milí kamarádi, zdravím vás ze stejného místa jako asi před 3 rokama, ze stejného okna, ze zkušebny, kde zkoušíme na turné. Tehdy jsme zkoušeli na akustické turné, teď zkoušíme na turné k mému novému albu, které vydávám asi po 6 letech. Album se jmenuje Světlo a turné se jmenuje Ve světle. Strašně se na něj těšíme, pojedeme zase po divadlech, protože akustický turné nás hrozně bavilo. Jedeme na 10 míst, začínáme 10.3. v divadle v Jičíně a potom pokračujeme dál, bude i pražská Hibernie tradičně, takže se na vás moc těšíme a doufám, že vás potěšíme novýma písničkama. Takže přijďte se za náma podívat.